Ale zpátky k profesi, což je momentálně pozice hlavního trenéra u plzeňského Bčka. Ty zároveň stále ještě studuješ a doděláváš profilicenci, tak v jaký jsi fázi tohoto studia? Tak v podstatě teď jsme v polovině, teď jsme měli nedávno takový seminář. A ty jsi tam byl za Čechy teda? Jsem tam byl za Čechy a byl tam vlastně, vždycky se dozvíš nějaký zajímavý věci. Byl tam prezident Bazileje vlastně bývalej a byl tam, to můžu říct historku, byl tam vlastně trenér současný ruského nároďáku Čerčesov, který se v podstatě, já jsem ještě neviděl usmát a když jsem po té besedě šel za ním, tak jsem jako přemýšlel, jestli se s ním jako vyfotím a on při té besedě mě poznal a říkal mi na dálku, říkal, já tu tvoji levačku si pamatuju, tak říkám, tak se s ním půjdu vyfotit, aby to bylo super. A když jsem vstál v té frontě asi třetí nebo čtvrtý, tak jsem viděl, jak se tvářil, prostě ani jednou se neusmál, tak jsem k němu šel a říkal jsem jako, že bych potřeboval jeho úsměv. A on se tak usmál, bylo vidět, že prostě jako... Není to přirozený. Není to úplně přirozený, ale musím říct, že při té besedě jako měl odpovědi, které fakt byly zábavné, že třeba vlastně celý mužstvo mělo telefony a všichni do toho koukali a on nevěděl proč, tak si ho koupil taky a teď už má dva a kouká do toho taky, takže jako musím říct, že tam měl takovýhle historky, kdy mě pobavil a byť ten a tam jste jeho, komunikovali v angličtině, jo? On mluvil rusky a my jsme měli překládat. A takhle. A jak si mu řekl, aby se usmál? Anglicky samozřejmě. Anglicky. Tak vyzkouší se to na mě, já se chci do toho vžít. Já bych pochopil, proč se smál. Jako. I need your smile. Ježiš, to bylo hezký. A neříkal jsi to pak večer nikde takhle ještě? Tam nebylo komu. Tam nebylo komu. Tam byli ty Albánci a to... je to... Ty úplně se smát nechtěli. Ty jsi se opravdu zdokonal v té angličtině. Hodně, hodně. No. Je to vidět. A i přízvuk si pochytil. Jo, já to mám z těch filmů. No, hodně americký, víš? Americký no, spíš jako americký, ne anglický. No, americká angličtina, tam cítím. To je lepší, ne?